Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Champion Marathonu. Máme tady Singeda a na topu mám Akalku místo Fury. OK, už jsem se těšil na tu Fury, my jsme se tady totiž potkali, když jsem chtěl jít tam někam dozadu se podat na miliony, tak mi to trošku zablokovala, že nikam jakože nejdu, ale asi evidentně tady nechtěla být proti mě, což moc nechápu, popravdě řečeno. To asi nebylo moc výhodný, byla pěkná blbost, abych tohle udělal. Proč jsem to udělal? Proč by jsem šel vůbec k Akalce, která má na čtenou pasivku tímhle tím způsobem? Nechápu, neptejte se mě, prosím si teďka vyplout. Neplej tvej manou výdneku, já se potřebuji nechat zapušovat, ale ovšem. Co, Akalko, nechceš pušovat? Já chápu, že nechceš, abych taky proti Singerovi nechtěl pušovat, ale... já bych jen takhle jakože prošel nenápadně dozadu, jo, děkuju. Já takhle jenom, víš, ty máš asi Ignite, že? To bych asi tady takhle neměl běhat tak nějaký upičo. Počkej, ona má level 2, ona má level 2, ona má level 2. Já nemám level 2. Víš, že bych chtěla jít, to asi ne. Ale mám pár minionů, takže to pomohlo, že jsem ka Honza zavítal. Všechno v celíku, kolik ona má stejně, ne? Kde jich máme? Až dostane tyhle, tak má víc, ale to nevadí, protože já jsem si mohl polazitovat. Aspoň něco dáme, pane, to je hodně důležitý. Koho vidíme v týdnu, taky více, no, OK. Myslím, že jsem za chvilku taky přijde se asi ukázat, chlapec ušatej, hele holka, můžeš mi nechat bej, co? Když se ti to asi moc nepozdávám, je teda taky úplně moc, ne? Ach jaj, to nebude moc příjemný pro mě teda. Holka, máš toho týpka nebo co? Neblbni. I ona má ten ignite, hm? To asi umřu stejně, to se nemusel flashovat vůbec. Ona mi ještě skýmala ten auto a tak, jak nám vyskočila potom. To byla trošku chybka. Asi bude nejspíš poznat, že nehráme s Ninjeda, že? Ale to v ničem nevadí, my stejně, že jo, my malinko pofigíme. Ale, hele bacha Lee Sin. Ale potom se dostane do té správné chvíle a úplně rozjedeme. No dobře, asi nerozjedeme zrovna Vayneu a Lulu. Nevím, koho tam budu zabíjet, třeba až se natarkujeme nebo něco, tak budu třeba zabíjet tu Akalku, ale do té doby asi nebudu zabíjet vůbec nikoho, si připadám, že chvilku budeme asi trošku pětičevu. Ale všechno přijde kanone, zůstaň na svém místě, jsem tě teďka chtěl poradit, ale ne, ty ne prostě. Ne, ty prostě ne. Jseš tady, že holka? Ne, nechtěla jsi prostě za mnou. Já jsem doufal, že by třeba se nechala uníst malinko. A ono houby, OK. A maximálně jsem si pokazil milion minionů tady teďka. Možná si jestli jako ona, jo. Jak to? Tady nic nedělala nebo co? To nechápu. Je tady v křaku nebo ne? Já si myslím, že možná jo, ale... Co já vím? Kdyby žádný nějak jako... Já boty nevím, jestli jsem si koupat už boty. Jsi možná, a teďka nevím, kolik jsem měl goldu, přesně, ale jdu si znova back. A koupíme si další naší úžasnou česky řečnou temnou pečeť. A... Tak máme nějaký pořádný regen a tady třeba tu linku potom přežijeme, stejně teďka tam nic neuděláme, že jo. Tak jednu kontrolku, jdeme na to, když kontrolku jsem si koupat nemusel, jediný místo, kam si můžeme dát je tady dozadu. Takže se tady budu čekat, až ta Akalka mi zapušuje zpátky a budu se koukat pod věží, jenom se tak jako kochat krajinou, nevadí. Co se dá dělat. Koukám, že Vayna, což byl jediný asi u nich jako takovej aspekt toho, čeho se bojím nejvíc, když jsem byl Basic Jet. Když jako Vayna jako proti tankům je sice dobrá, ale musím, že dá jako přes ten slou taky nic moc neudělá, ne? Když se na ní rozběhnu, sice nemám ústa, ale to nevadí. Hele holka, tak co? Co jsi skoupila na nejpěknýho? Dva longsvrdy a jedny boty, jo. Tak to máš malinko větší nákup než já, no. Co si budeme nalhávat? Jakože... Tohle je prostě blbý. Zrovna jako, myslím si, že pro tu Akalku je to takový pohodový matchup, no. Ale tady trošku... Trošku si tady ufoukneme, trošku upustíme ventila a všechno v cajku. Hele holka, ty mě docela jakože, docela mi vytáčíš, víš to? Docela solidně teda, pravdě řečeno. Ne, prostě dám ještě damage. Vůbec žádný damage nemám. Co se dá dělat, ale jako ta potka, když si ji zapnu, to naskočí jiný hápka. Jako, to bylo hustý, to se mi líbilo. Já asi budu potřebovat helpa, protože já vůbec nevím, co mám dělat ze svých žene proti Akalce. Doufám, že v nějaký trošku příznivější matchup, nevím, jestli by to byla ta Fiora zrovna, ale asi by to nebylo tak otravný jako ta Akalka, si myslím. Je ta Akalka jako fakt extrémně otravná proti mě, jakože extrémně totálně. Nemá ultinu, ale asi že by? To bylo 40 HP. Škoda, že jsem neměl flash, že bych to mohl vyflashovat nebo něco. To bylo docela škoda, jsem si malinko převěřil, ale to nevadí. Víte co, dáme?
Víte, co tam práskneme? Já to prodám takhle a vezmeme to. To půjde. My to zvládneme prostě. Takže bych tam. Ne, naproti tam nebudem, bych ji bude vzal dalšího killa. A možná škoda, že jsme neměli tool, kdybych měl tool, tak bych to možná dal. A možná taky, kdyby ona neměla ignite, tak bych to taky zvládnul, ale to jsou všechno takové aspekty, které prostě nejsou úplně s náma, no. Co se dá dělat, jak to vypadá všude jinde. Zatím feedím jenom já, je to dobré. Feedím, no. Feedím. Musíme mít i takovýhle hry, že jo, nemůžeme být nakillený nebo nefeedit, to prostě. Jednou za čas asi musíme dát feedžera, no, nebo nevím. Jinak netuším. Kde jí mám? Už tady mám se zpátky. Holoka nemůžem, jakože... Já tady takhle, že trošku upustím, jo, všechno v pohodě. Nestresujem, všechno v psychu. Ne, ty prostě nemůžeš dát pokoj, ty prostě musíš furt kontrolovat. Ne. Chtěl jsem říct, ať mě nechá bejt, ale... Když ne, tak ne, nevadí, ta by radši lázit tu tím ečkem, protože jinak ty taky nebudu mít. Tak jo. Všechno v psychu. Jedeme dál. Kontrolku se semka určitě dávat nebudu, maximálně verdu, abych věděl, když půjde lísem, jsem se taky mohl dát semka, to jedno. Když jsem šel půjde jak ty fioře, to jsem stejně úplně k ničemu, jakože, tam bude nějaká 3v2, coming, mě jde tam ten lísem, tak nevím, jestli byl tady, nebude. Nebo taky ne, taky on nebude, je tady něco, red buff, jako tady potom trošku to, co? Myslím, že mu tady trošku rozhodili sandalis. Tady je čisto. Já na tomto pustejně nechci, veď. Já pomůžu aspoň v džungli. Pomůžu, hele. Tady ten Lee Sin, vidíte ho taky? Já taky. Ahoj kamarád, ty jsi mrtvej. Dobrá, máme aspoň nějaký assist. Lee Sinovi necháme red buff. A já letím zpátky na tento v rychlosti, protože jsem se jednou někde musel přeživit. Nepůjde tam ta akalka, že ne? Ne, nejde, OK. Už letím akalku, jak se máš 30 farmy navíc, to nevadí, já mám assist, hele. To za to asi moc nestál, ale to nevadí, já jsem šťastný, že mám vůbec něco. Takže mě nech na pokoji pěkně, vůbec nestresuj holka. Ona má to ještě pořád, že? Takhle přehodil jsem ji sice. Kdybych ji ho udělal, já jsem to myslel teďka. A tak asi, jakože aspoň nemá ultu, no. Když nic jinýho. Tyjo, počkej, že by... krásná práce, dobrá práce, já jsem se úplně strašně bál, že ho skin nezabítne. Jak si ji přehodil, tak to bylo takový jakože jajajaj. Takový jakože asi možná zabije Lee Sina a pak mi ještě uteče a to bude strašná clown fiesta, ono to vyšlo. Ono to houly, dámy a pánové, vyšlo. Fuha. Dobře, tak to jsem nadšenej. Tak by to chtělo tu další wave, aby ještě šla rychle. Lee Sina u botu, nikdo asi nevšiml, malinko. Honem, vejvo, jdeme, rychle. Já takhle proběhnu. A jdeme, pojďme uši. Moje vejva, mý minioni, všechno v pohodě, dáme si jeden plát a my jsme tady odtaď. Respektive jak už další plát, tak. Tak sláva, chybí mi teda ta, ale my jsme tady odtaď. Přemýšlím, jestli si vezmu, asi Trilajku nebo Liandris. Já takyž asi si vezmu, no když ne relajka, jako čemu mi to bude proti, akalce stejně skáče jako pizza. Takže asi to možná vezmu takhle rovnou. Bum ho tam. A uvidíme, no. Jdeme na to. Zkusíme, no, uvidíme, kolik nám teďka bude dávat. Já si myslím, že bude jako hodně, no, ale tak. Počkejte, ten pekel nějak jako, já mám když tak týpičko, jakože můžu tam zkusit čistě, no dobře, tak tam asi. Já zkusím trošku vyprovokovat, že by to stihne to. Můžu zapnout už to kvéčko, děkuju. Tak je strašně dlouho nechtěl zapnout vůbec. Dám ta botlane? Ona nám jde enemy botlane, aha. What the fufuro? Tu ses takhle fakt nechala? To co ti šplouchá na šplouchák? Cože? Teďka jsem si vypnul toto. OK, nice. Fuha, jsem si tam teďka omylem vypnul kvéčko, na moje chybka, ale všechno v pořádku. Nic se neděje, letím zpátky akalko, už běží. Já vím, že se na tuto moc líbí, ale on přece na tom topu, nevím, jestli bych jí zabil, no. Spíš asi ne, než jo. Tak si musíme nakryt někde jinde a pak to bude všechno v cajku. Že akali, ahoj. Zatím to ani moc nepušuje, že holka? Zatím ti to moc nešlape. A to rád slyším, víš to? Věřila bys tomu. Pojď sem, prosím tebe. Věřila bys tomu, ale tak můžeš ještě to, co, ne? Ty jo, počkej. Jaj, to jsem. Jakože sice jsem to
podělal, protože jsem myslel, že ta animace, kterou mi dávala na kvečku nebo na auto a tak, že už chce ultit a... To nebyla pravda. Tady jsme flashli úplně někam do křiva, ale to nevadí. Máme jí, jsem spokojený, no nevím, jestli bych byl spokojený s tím letím, ale... A ok, všechno v cejku, kolik mají těch ADček? Já se vezmu asi ninja táby. CCčka moc nemají, takže asi táby bychom mohli vzít. Nebo že bych si vzal svých nesy. Taky možná nebylo úplně jako špatný, no ale... Nebo že bych to vzal, mě to nevychází všechno, protože to všechno, já to vezmu takhle. A jdeme. Mezitím si rozmyslím, co si vezmu, a si vezmu ninja táby potom. Nevím, jestli mi to proti veně teda zrovna pomůže, stejně mi rozstřílí na 3 auto a taky potom. No dobře, když má 0 a 3, tak asi ne, bude potřeba tak 30 auto ataků. Ale zvládla by to možná. No, sama asi ne, dobře. mám jako sice jenom 3-3-3, ale teda mám už 3-3-3, když jsem si, že byl třeba 0-10. Dobře, to přeháním, to jsem neměl, doufám. Doufám, ani nepamatuju 0-10. Já jsem to vůbec jako poslední rok třeba. To jakože fakt už, to už jakože hodně, už je hodně velký fíjení 0-10. To jako ne, to se snad nemůže ani stát, ne, co? No dobře, může, bohužel vím, že může. Tak, nebo to zase lísin. Já bez ultiny prostě jít nemůžu. Já vím, že ne. Ale zase bych asi mohl už tam hodit nějaký proxy, že dozadu. Měl jsem už možná dřív. Aby nemohla takhle jakože v úzovkách pushovat. Jak jsem docela v pitli. A už to pust, prosím, get away, nebo z tebe švikne, pojď. Děkuju. Trošku ti to teda trvalo, holka. Tam, ono tam vůbec nedoběhlo. Ok. Ne, žádný auto a tak nebude. Kdyby... Jo, ona to stihla? Ona to v tom fakt stihla, no. Ohoho! Ale jakože já si myslel, že jsem to právě to, jak píše ona, že jsem nestihnul přizemnit tím dvojitým večkem a stihlo se to nějakým zázrakem. Takže ona to podle mě vykástila, že to stihla, aha. Ale pak jí to asi uzemnilo po tom vykástění, nebo nevím, protože se mi zdálo, že jsem to hodil a ona prostě vyutila z toho stejného místa. A pak jestli byla uzemněná, nebo nevím, jestli do toho potom vrátila, to jsem moc potom nevnímal, jsem jenom věděl, že jsem to jakože mysnul. A jsem šťastný teda. Že to vyšlo, to je jediná věc, co můžeme proti ní v fuzovkách použít, no. Tak. Úplně nejlepšího bylo, kdybych jí do toho, já jsem si teďka právě nebyl jistý, jestli ještě pořád platí to s tím, to na vikině to napsané nebylo, tuším. Dáme ty ninja táby a jedeme. Co jsem to chtěl říct, jo, s tím stunem, když do toho hodíte tím ajčkem nebo něčím. Tak to je vončo. Jako vrča taky pušuje do pytle, všude všichni pušujou a já jsem tady jedinej, co tady defuje, jaký odsaz na tom topu. A nemůžu nic dělat, já nemám teleport, tady chalknu. To i když, no tak teďka tam umře víc lidí asi. Nebo? Ale chybí mi ta Akali, zlatí možná ti půjde na mid. Ona je taková nějaká jakási cvaknutá, já úplně nevím. Ale jako Leandru už máme a je na midu. No. Asi nedopadne úplně dobře. Ou, to byla škoda. To byla škoda, ta ještě málem šla, no. Co se dá dělat? Stihnu tuhletu. Stihnu tuhletu wave ještě vzít. Můžou tam ty vzadu asi ne, že? Jeden, jo? Další ne. Ahoj, Lise, ne. Čau. Jak se vede? Šlape to, dá se to. Jenom takhle trošku zaprdím, víš? Je to jediný, co umím tady s tím nějakým žampionem. Vrátím se zpátky na ten top, ale nevím, jestli jako. Si tady chci zůstat. Je to možná, jsem tady možná někde. Je ta Akalka trošku štve jako. Ale ještě nemá Gunbladeu aspoň, možná. Možná, no jenom možná. Třeba by mysnula jedno kvéčko, teďka mysne druhý kvéčko, dívejte se na to. Tak no mysnula, nemysnula ho, no ale to nevadí. Když poletíš skrz holka, no, tak budeš přizemněná trošku. Bys možná mohla i umřít a já bych mohl možná přežít. Fyro, nech mě mejt. Ale holka,
nerozčiluj má, ty nemůžeš používat dvojitý Včko. No mi zase ignite, umři. Jo, ty pojď sem. Bumbác, dobrá, aspoň je tak. Mohl jsem možná v jednu chvíli už odportit, já jsem čekal, než mi přijde cooldown a pak jsem to možná přehdal. Stejně umřela, to je podstatný. Všechno ostatní, to je vedlejší. Huha. Ale že tam jako zůstala pěkně dlouho, ale jinak ta Fura to bude nějaký, bude trošku nějaká cvaknutá. Už asi třikrát nebo dvakrát, když jsme se potkali, tak nepoužila dvojitý Včko na moje Ečko. Takže to možná ani neví, jak to pořádně funguje. To bude asi problém. Plam. Je malinko kůša, ale já se zůbu blubav. Bude všechno v cejku. Co na tom botu? Nevedli jsme tam. Teďka tam umřeli vždycky po sobě. Nevím, jestli tam byl ten enemy lísi nebo ne, to bych kecal. Já potřebuji rychle vzít ten blue buff a jít hnedka na ten top. Mezi tím Honza dá to. Nebude tam ta kalka, ne, jak má stejně nemá auto, takže tam nic neudělá, takže všechno v pořádku. Nic moc by se nestalo. Jo, počkej ty stop! Kámo, já jsem doufal, že to nepřeskočíš. Vrať se kamarád, děkuju ti, pojď. Ježiši. Myslím, že o toho jsem moc daleko, aby to přelítnul. Ne, ono ne, prostě ho tam čapnul a přehodinu přes zeď. Ach jo. Takže Akalka nemá ultu, jo, říkáte. Tak by mohl být celkem v cajku. Se možná mohla i trošku bát, ne? Co? No bát. Bát asi v hodně velkých úvozovkách, jakože. Ale co to děje na tom jdu, že bych se tam šel podívat? Ne, holka, zapomeň. Žádný kvejčka nebudou. Ale že by? Pojď sem za mnou. Nemáš ultu, já vím. Máš ultu? Jak to? Ne, jo, ne. Jak to, že jí byla už, ona možná neumře. Ale myslím si, že ještě tak minimálně 10 sekund nebude mít ultu minimálně. A na uši má. Trošku mě zklamaly moje výpočty, přepočty a já jsem se vůbec nedíval na čas, takže já jsem to bral jako od voka jenom. Fakt, že doslova od voka. Jinak bych ji takhle v životě nešel, kdybych věděl, že má ultu. Vidíte to, dámy a pánové. Já vůbec tady nemusím být. Ale jakože vůbec. Teďka už fakt nemá ultu. Teďka už je to v pořádku, teďka už fakt nemá ultu. Pojď, nábor to tam. Šup s tou buřinkou. Kolik dala ta Akalka? Pardon, jsem jí trošku feednul. No, ale tak jako nejenom já, ale. Já už běžím. Coming. Počkejte, hlavně není už to, co tak dělá. No, tak ta vejna tam asi rozšmiká, ne, trošku. Se není úplně ultimátně feedlej, ale. Já už běžím, kucí a holky. Coming, dobře, nekaminguju. Vejno. Vůbec na mě nešaj. Ty bys šel, co? Jsem čekal, že půjde ten lísi na vodu, nic jako. My se hodně bojí. But why? Tak jo, tak já ještě tu relajku a pak se budu cítit jako takový ten správný Singed. Co bude jenom běhat a všichni z něho budou úplně otrávený. Což bude docela v pořádku asi. Šima tady zůstala. Co blbneš, holka? Co tohle bylo za clown fiestu zase? Holky ušatý. Já to jsem to mohl, jako kdybych věděl, že už je takhle blízko. Já si to stihnu, nestihnu. Máš ještě healy? Proč jsem se otočil. Nebudu se dívat, proč jsem si myslel, že by mě na to dvojitý Včko neměla zabít. nevím, ona by mě možná stejně dostala z těch pasivků, když se jako přibližovala, ale asi to nemuselo úplně vejt, no, pravda. A na to, že měla 0-3, tak už je docela pěkně, no. Tak teďka měla 4-7, zabila mi ona, že jo. Myslím, jako, že třeba ta Luka by tam stihla něco vymyslet, co... Počkejte tu Akalku, ne! Aspoň, že ještě skinu kopnout. Aspoň, že tak. Pořád na tu relajku, já to vezmu takhle normálně. Prásky, no tam stejně už nemáme žádný staky, takže už je to vesměs úplně jedno. A letím. Asi půjdu normálně zase někam farmit. Tak ta Akalka se taky jako moc nepředvedla na to, že tu linku takhle vyhrála v úvozovkách. Má 8-6. Ona má 8-6? Ano, a ty lince, já jsem byl věčně pryč a ty jsi to ani nezvládla pušovat, počkat, tak lísiné kamaráde, co tam děláš na topu. Chápu, že Akalka to nestihla. Ale že bys mi to musel začít pušovat i teda. Vlastně budou moc velký kámoši, přiznáme si to. A já už jsem tady. Já jsem si měl zjít ty Swiftness, jako připravám si takový,
Jaké jsi pomalej. Tak pojď, jakmile se na tebe dostanu, tak už není cesty ven. Víš ty co, já ti dám jenom tohle. Máš kick nebo nemáš? Kde je ta Akalka a ta Fura, kde jsou všichni? Na botu, co tam blbnete hoši? Já vždycky se podívám, tak tam jde umře 1v2, jak už to support nebo ADC. Nevím, jestli se dívám jenom ve špatnou chvíli vždycky. A není to jakože úplně fajn. Co si budem, kde je ten Lee Sin? Taky dá si zlatí na mě ten Lee Sin zase, jak vypadá. Jestli není někde tady, kolik máte Lee Sin? 2, 4. A tady je. Tak to já opudu. To já kluka už a to je opudu. Ještě mám ho tam možná na ženu. Ale. Nic nebude. Pojď sem, že bych je tady přeto. Bych vás... Já nesnáším. Nesnáším! Pojď sem. Pojďte sem, holky. Ty sem pojď taky. A jedem. Já umřu. Neumřu. Ale máme jiný. Akalko, jsem na tebe pyšnej, že zvládnula vzít tu věž na tom topu. Ale nevím, jestli to za to stálo. Nebudu polemizovat. Když z toho máme draka. A co si mám vzít? Glorinu nebo... Ukažte mi staty. Bych možná proti tomu jejich týmu klidně vzal tu tu, no. Ale zase koho máme v týmu. Kdybych za to šurelajku, dáme jí tam asi. Nějaký APčka se šiknou. Když si připadám, že nejsem vůbec tanky, no a tak. To už je takový vedlejší. Napušovala mi to ale pěkně, no a Kalka. Neříkám nic, dobře. Hned budu zpátky, dáme si zase bučko, no tam asi nebude, že? Ukaž Akalko. Nevzala nám ho, ok. No tam možná ještě nebylo, tak si nejsem jistý, jestli tam bylo nebo nebylo, když se byknula holka ušatá. Ale na kli je to dobře vyrovnaný, jako neříkám nic. Už na tom botu neumřít. No sice přijdu o pár minut, možná jsem to mohl vzít až potom, ale to nevadí teďka. Teďka už je to bohužel jedno. Honem blue buffe, honem kamaráde. Potřebujem tě, umři už, děkuji. A jdeme, tak já jdu asi teďka jenom bacha Akalka na to botu, Akalka na to botu. Já nevím, jestli tam to asi zatím ještě nemusím, ne, tam běžet. Jako já bych tam zrovna vzadu nic moc neudělal, jako. Já tam buď teda, ale to už je takový, jenom to už taková asi svý zoufalost. Tady všichni děláte. Proč jsem se vypnul to kvěšku, prostě proč? Just why? Pojď sem. To je máme. Seště půjdám, jestli tady nenajdu toho. Tady v tom křáku třeba. No, kam už to uteklo, nebo umřel? Prostě do tady ještě byl. Tak nevím, jestli dotyčnej umřel nebo neumřel. To je jedno, nebudeme řešit, jedeme dál. No, jako jsem zase dělal takový jako zmatený, že si furt vypínám kvejčka. Si myslím, že ho nemám zapnutý, vůbec se nedívám sebka, ale spíš jako pod sebe. Nevím, z jakého důvodu. A když už máme takový pěkný regen, tak už si ho ani vypírat nemusíme, že už máme hlavně to blíčko. Tohle bych si ještě vzal. Kde by si nevklad ten Lee Sin, nebo ne? Vypadá to, že původně chtěl, no ale tak asi. Asi ne. Nebudu si to vypínat, nech to zapnutý, všechno v pohodě. A Kalka jede, počkejte, já to pomaje vejvá. Hoši, nemůžete chvilku na je počkat tady. Musím mi utíkat, protože tady já ta vejna zase. Zrovna vejnu asi úplně tady nechci, no. Co si bude nalávat? 8, 9, 3, hele, jdu si nakoupit. Je ten správný item, co potřebuji. Když nevím, kohokoliv, i tu vejnu. Vlastně bez ultimátky, bez všeho, když ta ultima nám se taky dává strašně balou movement speedu, nekolik dává, blablabla. Nic moc, no. Nic moc, už běžím, dáme si to na dvojku. Kolik máme apeček? 280. Já jdu asi na toho Lee Sina, nebo ne? Jdu na toho Lee Sina, nebo tak já jdu na toho Lee Sina teda. Ale nemám teleport, myslete na to. Žádný velký ukvapený věci, ale mohli byste to asi klidně vzít, protože Lee Sin je tady. Já ho tady vezmu. Nemusíte vůbec řešit. Pana Lee Sina. Moje kamaráde. Počkej, já tě hnedka asi doženu. Nemůžu vás aspoň přes, hele já, a já tam budu dřív. Já už si asi to vypnu. Už běžím. A tak můžeme aspoň jít. Už já jsem tady. A jem tady. Ale potřeba bych trošku pomoct potom, aha. Ta Akalka dělala větší bordel než já vzadu. Já jsem vůbec nic neustál. Holy moly.
Tak ten jsem to stihnul malinko rychlejš, no. Ta vejna dělá trošku bordel, když se ta naše vypařila. To není dobré, to není dobré, OK, tak jo. Tak asi musíme chvilku počkat, já hnedka ožiju a tohle byla vodově pěkná kravina. Dobrý flash. Někam. Nevím, jak by se sem teleportoval, to byla asi spíš misklik potom. Takový divný tušení, že mají toho barna. Já jsem doufal, že ho stihnu dát naši, když já tam budu mít toho lísina, ale tam asi základka udělala nějaký asi trošku respekt, no, zbudila. Škoda, jestli jim nepušná aspoň věš nebo něco, ale tak ona jim to vrča vezme hnedka, takže v pohodě, potom to napušujeme. Tak o kousek, ne? Ale to nevadí. Coming. Jako to by asi animáci koukali, no, kdyby to vrča vzala. By asi byli malinko mimo. Tak ono ve smyslu už to kvěško můžu mít zapnutý pořád, jako to už. To trošku manej, co mi to bere. No, trošku. Dá se to. Ale radši si to vypnu, ať si trošku doregneme. Fjorko, kolik máš, prosím tě? 8-80. To taky není asi úplně vhodný, abych s tebou fajtil. A taky není vhodný, abych se nechal po 150 tam přišpendlit potom tou blbou vejnou na zeď. To je taky fakt. Drákula tam je, nám to zase umře na botu vejna. Umřeno. Jak to, když tady jich měla 0-3? Jak se to stalo? Jako já s tím baronem nechci úplně fajtit. Nebudeme si nalhávat. Co dělá jako? Je normální. Co ta Fiora dělá? Ale zase jako bacha, jo. Já to jen tak jakože proběhnu. Tady máte tuhle. Ježišmarja, umře už. Já jí to tady trošku podfouknu. To nebylo dobré, pardon. Co ty tady, holka? Joj! Neskyhnu to, ale vrča jí má, takže jako ono, na to, že jsme tam byli 4v5, tak to dopadlo celkem, no, kdyby se tam nebyli 4v5, ta Fiora, ta hra je nějaký úplný paprikáš. To bylo ve skutečnosti asi 4-4, no, ale tak máme z toho aspoň něco. Tohle to prodáme, asi koup mi tu glorinu, ne, co? Tohle to asi bylo, že? Co to je takový Deadman's Plate? Chce se nám do toho, nebo nechce? Nevím úplně, jestli si mám vzít i jako glorinu. No, aspoň že tak, to už taky zabije, takže ne, nezabije, nebo? To už nedožené, OK. Já nevím, mám si to nebo to? Papadapadapra, jsem taky trošku zmatený. Já se vezmu asi Deadman's Plate, protože já si vždycky připadám, že tolik aktivy bych stejně nepomaškal, takže nebudeme si kupovat dvě aktivky na to, na Moment Speed. Dáme si ho takhle. Jež by to bylo docela solidní, kdybych tam takhle naběhnu. Asi animáci koukali, mám takový tušení. Tak jo. A nemají tu akalku, já zabijem tu filmu. Tak si tady vezmu rychle tohle. Onem. No to Ečko jako dává docela damage, ono se to nezdá. Mohlo mezi tím umřít už. Tak. Kde je ta Fiora? Ta je úplně mimo, to je free kill, to je v pohodě. Věřte mi, už je tady zase. Se jsem myslel, protože že sem kapuneme všichni teďka. Tak, já takhle jenom projedu. Ona umře, ne už. Neumře, ježišmarja. Budeme hantit ještě chvilku killa, dobrá. Ježiši Kriste, už jsem si myslel, že zabije tu na mě normálně. Už jsem si říkal, to snad ne. Musel jsem si zapnout ultinu a ještě jsem si musel pustit čurelku, no. Tak to není fajn. Za to moc nestálo, za tohletou páprdu jako. Sice by nám pušoval to jasný, ale co se dá dělat, no? Ulta zapade. Neufal, že ho smázneme. A ono ne. Coming, můžeme, jo, bacha na mi. Jo, ale tak to bylo hodně close, jakože. Už jste měli, ježišmere, zase o ten kousek, holka. Pojď sem. Pěkně do vlny a jedeme dál. Kde ty seš? Puste mě na něj. Nikam nejdeš. Zůstaň tady pěkně s náma. No, grounded, že? Kamarád. Dobrá, můžeme dál asi. Bacha na tu akalku, někde bude. Já vůbec netuším, kde je, ale jedeme. Jedeme. Jednej pěp prostě náš, jako. Hele. Koho jsme to našli?
jak by měla mít to. Takže všechno v pohodě, ona mi bude chtít zabít určitě, ona mi bude chtít zabít. Mě sice zabila. To, jo, dobrá, jedet. Ale ten NHPS, vemte já, jsme v pohodě, jsme v pohodě. Za mě to stálo. Nevím, jestli spíš pro ní nebylo výhodnější, aby utekla, nebo zkusila utíct teda respektive. Myslím, že by utekla, kdyby odurtila někam bokem. No a potom ještě napušujem ten bot top nebo něco a... Když nevezmu dalšího Berna, tak jsem v pohodě. Když já to neudělal takovou vtáku, jako jsem udělal předtím, jestli mi tam naběhl dozad 1v4, dostal jsem zase Ečko na zek od Vayny a vypařil jsem se za chvilinku. Doslova za chvilinku, hlavně ale neumřete. No a za chvilku tam budu, teleport máme. Aspoň něco. Až jsem se z toho zaškytal. Fuha. Však neumři tam. Budeme sledovat cestu. Že to rozmyslela poslední chvíli. Hej, tudy nejdu. Tudy ne, já to vezmu takhle. Opla. I když zase... Ne, nechám takhle. To tam jako děje, já jdu, ale co se to tam děje? Batuaj, pojď sem. Jako já se na ně prostě nedostanu, abych vám pomohl. Jo, dobře, slow už je tam. Jedem, bacha, tady je ten. Fuha, jak to vyšlo, hej, bacha, tady je ta akalka. Zase má ultu. Víte co, já je možná naběhnu zezadu normálně. Já je tady trošku... Vy to? Že tak vás ale nezabije to akali. Dobrá, tak tohle zabijem, ne? Ale tady vám ho hodím, no nehodím. Tak já mu hodím všechno. Kamarády mám všechno pořád smaj. Ach, jaj. A tak máme to. Máme další inhib, to je v pohodě. Já když jsem tam viděl, jak jsem se tam podíval, jak jsem začal proutit, že toto. Klidně může šít kluku ušatej. Klidně může skákat, vůbec by mi to nevadilo. Já tady vezmu tu waveu. Vy vemte tohle, já vezmu tohle a ještě možná zkusím i pro tu waveu na tento potom. Uvidíme. Co ty kamaráde? Kam ty zase běžíš? Jaj, kam jsem to hodil. Ale jo, máme ho. Tak. Jako na všechny, jako taky nerad reuzlí se třeba proti kasičce nebo proti něčemu, co má úplně to stejný. Vždycky to člověk nechce, no, že chce někam skákat a zároveň nemůže. Když to není ani stun. U stunu to jakože máte už takový vžitý, že jo, že všechno v pořádku. A když prostě stojíte, ale můžete se hýbat, ale nemůžete někam skákat takový protivný. Nevím, nemám to rád. Já jenom vezmu tohle a my jsme tady o tak všechno v pohodě, v cajku. Ještě zkusím říct asi tu vejvu tady na tom topu. Tak pojď vejmo. Jedeme. Teď se s váma pěkně projdu. Ještě vezmu tady tu vzadu. Umře ten kanon tam. Ten docela utekl. A jo, umře. Jo, má to skihla. Ale holka. Má to použila fakt teďka. Ježišmarja. Good job. Jak to použila prostě zase, jsem se ani natahoval nic, ani jsem nedával žádnou animaci, ona prostě jenom použije dvojitý večko. OK, tak jo, jdem se nakoupit, máme Deadman's Plate a budeme konečně nějaký, nevím jestli damage, ale ustojíme konečně něco málo. Kolik máme, 24 AP nám to dává, to si zatím necháme. Bychom mohli, zatím necháme a pak si postavíme základ do zóny, nebo ne základ, pak si postavíme možná celý zóny, rovnou uvidíme. Uvidíme, jak to pošlape. Já už jedu, mohli bychom vzít ten top nebo něco. Můžete, já už vlastně regen mám stejný jak to, ok, to nechám. Tak pojď akalko. Jo, nebo taky ne, jabadabade. Dáme ještě tu draka, se nám moc nechce, ne, nebo chce? Nechce, no, když mají oni. Jsem doufal, že bych si tam ještě skill doplácat, nevadí. Tak ten top můžeme, co? Bych ještě napušoval top a pak můžeme toho Berna rovnou. Nebo rovnou, hele, pojďme. Vejna na botu, Lulu se backuje. Ještě já si tam doplácám. Onem. Kam jde ta na mě? Nepojde tam jedna vena slovo, že ne? Jde nám na kamarády. Tady já na vejnu, dobré, hele, já to oběhnu a já je budu spíš jakože otravovat. Budu otravovat, no. Grounded. Už to máme. Tak back, jo? Stačilo, dobré. Máme všechno, co potřebujeme, nemusíme s ním fightit, ne? Nebo potřebujeme, ale myslím, že doufám, že ne teda. WTF? Ona tam ještě umřela? Akalku. Až tak, jo. Dobře, tak to a tady možná umře, to bučko umře, dobře, děkuji. Tak kde má ten top teda? Už běžím. Dobře, tak tam běžím. Tak tam běžím sám teda, no. Ale neumřete, ale. Nechceme fightit, teda já nechci fightit, nevím jak ostatní, ale mě si teda fakt fightit vůbec nechce. Už máme Baron buff. Už
můžeme úplně v klidu a poklidu pushovat a nemusíme vůbec nic řešit. Jenom bych tam chtěl, nemůžu, dobře, pohoda. Jedeme dál. Ještě žádné to bučko, jak pomáhá, miluju Bluebuff na Singera. Dobře, sice nehraju Singera, takže to není jakože moc asi směrodatný a podstatný, jo. Tak co holky, jak se tady vede, jde to, šlape to. Aj, teďka to stihla. Ta Fiora stihla použít dvojitý Včko na moje Ečko, unbelievable. To je neuvěřitelný, jo, ona to zrovna použila. Jde nám takhle, bude tady dám ten slow, počkat, teďka tě nevidím, jo počkat, smí si tím možná. Jo, tak to já teďka nevím, teďka tady umřu taky. Ne, zapte to. Počkej, co, budeš s tou vinou. Ježiši, tak to bylo, to bylo jakože dobrý play, to jako dobré, já už jsem myslel, že právě ji tam netrfí a... Ok, omlouvám se, že se vůbec něco chtěl říct, všechno v celé jako dobrá pohoda. Jak to tam prcnul na to, bylo dobré, se mi líbilo. Tak jo, máme to, nechci vidět asi můj damage. Ale jen mě zajímá, okolik dala ta Akalka větší damage než já. Protože ta byla jakože, na Lince mě převálcovala, my jsme se v uvozovkách dofídili, ne dofídili. Halo, pane klient? My už jsme skončili, hra ještě probíhá. Děkuju, to je asi úplně jedno. Můžeme to tam někam prásknout, podíváme se na to, jak to vypadalo, 37 minut nakonec, fuha, docela dlouhá game. A tak kdybych se měl nakonec solidní a ta Akalaka měla menší damage. OK, to se mi líbí, dámy a pánové. No nic, doufám, že se vám video líbilo, vidíme se zase zítra u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.